tomto videu vám ukážu český kanál, který má přes 1 000 000 odběratelů a stejně o tom pravděpodobně nevíte. A ne, nebojte se, tohle video není clickbait, je to tak doopravdy a proto vám to vlastně chci ukázat, abyste o tom věděli. Takže jdem na video. No takže já jsem dneska vlastně ráno se díval prostě na YouTube Shorts. Já vím, dělám hrozný věc se svým životem, ale vyskočila na mě jedna taková reklama. Teďka ji tady nemám, ale respektive neukážu vám ji, ale uviděla jsem tam jeden kanál, který vám právě teďka chci ukázat. No a já jsem to jako ignoroval, ale pak mi to tam skočilo znovu a vlastně jsem si přečetl ten popisek a všiml jsem si, že to je jako napsaný česky. Tak jsem na to jako klikl a zjistil jsem, že ten kanál je český a ten vám právě teďka jdu ukázat. Tento kanál se jmenuje Ara TV. Vůbec jsem o tom nevěděl. Je to nějaký kanál prostě, co natáčí content s papouškama. Jo. No to, prostě natáčí nějaký videa s papouškama, to je úplně v pořádku. Ale něco tady nesedí na tomto kanále. Jak vidíte, má 1,3 milionu odběratelů. Což byste asi jako řekli, že to nemůže být přes český kanál, o tom by viděli snad všichni. Ale ne, vy když se podíváte tady do popisku, tak vyloženě vidíte, že je to napsaný česky. Což jako je hodně, hodně divný. A vlastně tady všechno máte česky. Vyloženě jako všechno tady máte česky, já nechápu. Což jako je to zajímavý. Já jsem doteď nevěděl, že to existuje. A vlastně, teďka jsem zjistil i, že když si dáte Wikipedii, top 50, prostě, dáte si tuhle stránku, tak vy to tady dokonce i vidíte. A což jako se tady přidalo nedávno, nevím, kdy se to semka přidalo, protože já občas se na tuhle stránku jakože dívám, když třeba dělám nějaký video, tak mi to pomůže. Ale prostě je divný, že to tady má svoje jméno. A jako má to 1,3 milionu odběratelů. Jak vidíte, jejich videa mají fakt jako hodně zhlédnutí. A když se podíváte na jejich kanál, tak víceméně co dělají, jsou spíš ty shorty. Což jako takhle, neznám žádného českého youtubera, co má tolik jako zhlédnutí na shortech. Ale vy když se vlastně podíváte od nejnovějších, když se jdete malinko dolů, tak zjistíte, že vlastně nedávno ty videa mají mnohem menší zhlédnutí. A teďka najednou ty videa prostě mají miliony zhlédnutí. Ale to není všechno. Vy když se celkově podíváte do popisku, tak vidíte, že tento kanál má 20 milionů zhlédnutí a má 1,3 milionu odběratelů. What? Jakože WTF? Tady, když se podíval do toho popisku, tak jsem si hnedka řekl, že tady něco jako nehraje, protože to by, když se vypočítáte, když si vezmete tady tohleto číslo, vydělíte to, vydělíte takhle tolika, tak vám vyjde, že zhruba každý 16. zaokrouhleně, každý 16. člověk, co se podíval na jejich video, je musel dát odběr. To ale není všechno. Když se podíváte třeba na tady tohle video, prostě asi nějaký poděkování za 1 milion odběratelů. Jak jste viděli předtím, mělo to nějakých 1 milion sledovatelů a má to skoro 200 tisíc lajků. To je, takhle YouTube algoritmus nefunguje. Ne. Když se podíváte na další video, tak zase to má strašně moc lajků. Já nechápu jako další, jo. A tady tohle je ještě, tomhle videu jsem se ještě chtěl pozastavit. Já se omlouvám, že tady to malinko to, ale co je divný je, že tady je napsaný 100 tisíc a 717 tisíc subscribers on Ara TV. On je to vyloženě napsaný anglicky a česky. Jakože kombinace anglicky a česky, můžete mi tohleto vysvětlit, kdo by to dělal. Prostě máte tady WTF? A ještě divnější věc je, že vlastně tato video má třeba jenom má 39 tisíc lajků a 32 komentářů. Tohle video má přes 100 tisíc lajků a 22 komentářů. Když se podíváte znovu na jejich kanál, to je jejich nejnovější video, nebo třeba nejoblíbenější video, má
Má to 3,5 milionů zhlédnutí, skoro 600 tisíc lajků a 21 komentářů, co to je? Ne. Tady jsem si fakt řekl, že tady se buď to totálně zabugoval YouTube, nevím, co se stalo, nebo tady s tímhle kanálem není něco v pořádku. Je to český kanál, jo. Má to nějakých 1,7 tisíc videí nahraných. Což malinko nedává smysl, protože když si vezmete, že to má 1,7 tisíc videí a mají dohromady jenom 20 milionů zhlédnutí, tak to by museli mít na každém videu, já se to spočítám. Když se vydělíte ty jejich zhlédnutí, což je zhruba 20 tisíc, teda 20 milionů, děleno takhle 1700 videí, tak vám vyjde, že jedno video by mělo mít zhruba 11 tisíc něco zhlédnutí, což jakože nemá, ale zase když se sjedete tady dolů, tak zase tady ty videa mají třeba 5 tisíc zhlédnutí, něco okolo toho, nebo 3 tisíce zhlédnutí, co ale nedává smysl, že když kliknete zase tady na nějaký video, co má třeba 24 tisíce zhlédnutí, tak tady už zase ty lajky oproti těm zhlédnutím dávají malinko smysl. Jakože když máte 2,5 tisíce zhlédnutí na videu, tak jako 127 lajků je podle mě relativně dobrý výkon. Jo? Já mám třeba 5 tisíc zhlédnutí na videu a mám tam třeba 100 lajků. Ale chápete, jo? A 4 komentáře, jako je to furt málo, ale jako co byste na tomhle videu komentovali? Já ale nevím úplně, protože oni tady mají nějaký odkaz na Facebook a na jejich web a je to nějaké království papoušku. Já vůbec teda nevím, co to je. Exotické zážitky v Praze. Ale pořád nechápu, kde mohli na YouTube nabrat 1,3 milionu odběratelů. Jako prostě what? Já jsem si v tomhle momentu uvědomil, že vlastně to je divný. Jakože tady dost pravděpodobně bude to, když si vezmete jejich fakt jako nejpopulárnější video, co má 3,5 milionu zhlédnutí a má to skoro 600 tisíc lajků, tak to je reálně, tomu musel dát třeba každý sedmý člověk like. Takhle YouTube algoritmus fakt nefunguje, jo. Podívejte se schválně se na YouTube kanál, jaký máte poměry lajků proti zhlédnutí, ono se to většinou ani neliší tolik. Většinou je to něco okolo, že každý 10. až 20. člověk vám na video dá like, pokud to video není totální píkovina. Nebo naopak, pokud to video je kvalitní, tak zase může mít lepší průměr, ale já fakt nevím, jako je možný, že to ty lidi zajímá, ale já si upřímně myslím, že takhle jako YouTube algoritmus nefunguje, když je to short, který se zobrazuje všem lidem. Já si myslím upřímně, že tady budou, že tady tenhle kanál je, když je to jako z Česka, tak prostě tady budou prostě botiňací. Já se upřímně myslím, že prostě tady na tomhle kanále jsou boti. Nejdám to jakože, abych nějak tomu, nejdám to z toho důvodu, abych tomu pošpitil nějak jméno, jenom mi to přijde prostě divný. Jako, what? Prostě nemůžeš mít tolik zhlédnutí na videu a tolik lajků. Prostě nemůžeš, takhle to nefunguje. Jo, a hlavně ty komentáře. Takovýhle video, moje nejpopulárnější video, co má 300 tisíc zhlédnutí asi, nebo 350, má nějakých 20 na tisíc lajků, ale co je důležité je, že to má třeba 800 komentářů, že fakt jako lidi vám komentují videa, jako tady u těch komentářů spíš záleží o tom, co natočíte, ale pořád jako na tomhle videu by mělo být podle mě minimálně jako fakt pár tisíc komentářů, minimálně, protože prostě u ostatních videí je to taky tak. A kdyby to bylo jenom u tohohle videa, tak jako jo, ale ono je to všude. U všech těch videí mají strašně málo komentářů oproti lajkům, kterých mají se strašně moc. Takže tady tenhle kanál si myslím, že prostě nevím, jestli je to nějak domluvený nebo ne, ale prostě 100% tady fakt není šance. Tady musí být nějací boti, dost pravděpodobně, prostě jsou nějací lidi nebo boti, co neustále lajkujou a a vlastně sledují ty jejich videa, což je jako zdroj jejich sledovanosti, ale jako prostě takovýhle kanál si myslím, že by nenazbíral víc jak
tisíc odběratelů, nebo pár tisíc odběratelů, jako na to mít 1,3 milionu odběratelů. Nechápu, proč je to tady na Wikipedii, já bych to sem upřímně jako nedával. Proč je tady ten kanál? Já prostě tomhle kanálu nevěřím, jo. Je možný, že se s ním někdy teďka setkáte, protože tady ten kanál vystřelil, má to reálně víc, má to víc odběratelů než Gamer, Housebox, Jirka Karel, prostě tak velcí youtuberi, který zná každý, a pak je tady nějaký random kanál, který ho nikdo nezdá, a je to nějaký kanál, prostě to je ještě divnější, že to kanál, který dělá reklamu pravděpodobně nějakým tady království popoušku v Praze, když se ještě podíváte na jejich kanál rovnou, tak tady máte tady ještě Facebook, nebudu se teďka přihlašovat, protože nemám účet na Facebooku, ale tady máte prostě Facebook, na Facebooku mají 242 tisíc sledujících, jakože to taky nedává upřímně jako smysl, teda 250 tisíc sledujících. Hele, jako už je to reálnější číslo, tady fakt to nedává smysl. Já nevěřím, že v Česku, nevěřil bych, že prostě v Česku by bylo prostě tady stovky tisíc lidí, nebo milion lidí, prostě, kteří by měli jako... Chápu, že pavou se někoho zajímají, ale zas, kámo, tohleto, to je víc jak desetina Česka. Tady tohle, tenhle kanál, 100%, já vám říkám, že tenhle kanál 100% není jakože true, když se podíváte na prostě porovnání s ostatníma kanálama, třeba... Tak Housebox, jo, za prvé. Housebox tvoří už mnohem díl, má mnohem víc videí a má extrémně moc víc sledovanosti. Když se podíváte proti tomhle kanálu, to prostě je úplně nic. Hledě na to, že vlastně prakticky skoro všechno tu sledovanost ještě k tomu získal z videí, tady všechno ta sledovanost je z shortů. Když se podíváte na jejich videa, tak mají... OK, tak na tohle jsem se nedíval. Hele, OK, je fakt, jako, jo, kdyby to bylo nějaký dokumentární video o papoušcích, já nerozumím papouškům, ale tak si věřím, že by to mohlo mít jako takovýhle číslo. Ale když je to nějaký, to je reálně nějaký vlog, tak jak to může mít pro boha 76 tisíc zhlédnutí? Já jsem vám chtěl jenom ukázat prostě takový kanál, že je to zajímavost, ale naopak jsem ještě chtěl upozornit, že tady tohleto, prostě tenhle kanál není takový ten klasický kanál, tady prostě jsou nějací boti, nebo je nějaká chyba v algoritmu, nebo něco, nevím. Když se podíváte, oni ani si prostě nedělají žádný miniatury prakticky, jako jo, trošku jo, ale fakt jako, prostě tam přidají nějaký text a nějakou fotku a má to prostě tisíce zhlédnutí, tady to má 100 000 zhlédnutí a no, prostě tenhle kanál je, jak bych to řekl, já zase to úplně nechci nějak pošpinit, ale myslím si, že tenhle kanál je fake a je to nereálný, prostě je nereálný, aby lidi, co natáčí český kanál, měli tolik odběratelů. A pořád nevěřím, že by jako to získali někde ze zahraničí, jelikož i kdyby to získali ze zahraničí, což je víc reálný, tak ty zhlédnutí k tomu prostě nesedí. Buď to je chyba v algoritmu, a nebo je prostě, nebo to prostě jsou boti a to je všechno.